Nazdar Mazmeni, léto nekončí a hlavně ještě rozhodně nekončí party. Jo, je to tak a navíc nás ten největší a nejluxusnější mejdan teprve čeká. Tam rozhodně nesmíte chybět, protože nevím jak vy, ale my si každou chvíli užíváme naplno, lebo žijeme len raz. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, voda, slnko, party, klub, relax. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, voda, slnko, party, klub, relax. Doufám, že i vy si takhle luxusně vychutnáváte život. A proto přijďte za námi 7. září v pátek večer neskutečně řádit do letního parketu Relax v Praze u Hradce Králové. Ty největší hity, sexy soutěže a litry pití. Hlavně cool music. To znamená Maxi Boulevard CZ Party. Yeah! A nebudeme chybět ani my dva, Lukáš Budaj, Radek Jirgl. Alebo naozaj žijeme len raz, tak dorazí aj sympatický chalan zo Slovenska. Ego! Žijeme len raz, práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, voda, slnko, party, klub, relax. Takovýhle mejdan jste ještě nezažili. Tenhle mejdan bude prostě legendární, tak přijďte, těšíme se.